Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším videem ze hry RimWorld a z naší středověké kolonie. Padla noc. Dekol má stále parazity, myslím, že. Ano, ano. Je pozimně, respektive je jaro, ale venku je 33 stupňů. Ono se blíží léto už. Ale je tam 33 stupňů, boha jeho. To je děs. No, tady máme dokončený stáje, krásný, naše, hezký. Bude to možná chtít trošku rozšířit i... mrazák, nevím, uvidíme. Jako něco mi tam občas hnije, jako takhle, já to neochladím, aby mi to vydrželo. Na to prostě tady nemáme možnosti. Není elektřina, není klimatizace. Nemůže vytvořit mrazák. Tady máme ošetřovnu. Takže hold to musím tím pasivním chladičem, což je 17 stupňů, ale tady už mi to hází občas 19. Možná jestli tady tím, jak je velký teplo, nebo jestli ten mrazák už je tak dostatečně velký, že jo? To je další věc. Rád bych tady začal trošku... dělat výstavbu. Trošku to tady vystavil. Máme hranice načrtnutý zhruba, jak by to mělo být velký do budoucna. Jak by to mělo prostě vypadat. Nebo kam až můžu jako jít. Neříkám, že se do nějakého takového rozsahu, rozměru dostanu, ale zatím bych to viděl takhle. No, vidíte to. Ve skladišti mi zhnily brambory. Wow. Počkej, kde mám brambory? Já už nemám brambory, oni zhnili. No jasně, ale jestli mám ještě nějaký, nemám. Okej, okay. No nic, no jako jídla, sídle by to teďka v pohodě, no. Jenom to musíme hodit na sušák, tady máme maso připravený, tak to dát sušit. To sušený maso vydrží tak jako půl roku cca v té hře, takže to je docela v pohodě. To by nám mělo stačit nějakou dobu. Máme tady nějakou břidlici. Břidlicí já bych rád začal... tady něco stavět. Uvidíme, jak to půjde tady. Tady máme řepu, ta už se bude brzo sklízet, tak helejte se zeď. Břidlice, tak. Pojďme to udělat tady takhle. Co je tohle z toho? Břidlice, ok, to se hodí. Jako břidlice, ono jí tady není za stolik, takže já, a teď já nevím, jestli budu dělat tyhle dveře, a budeme dělat tyhle dveře. Jestli já ji budu používat, ona je na zemi v podstatě, jako občas je tady nějaký, tady je snad jediná břidlicová skála. Ale hlavní materiálem bude nejspíš pískovec, tady je obrovská skála pískovcová, tady další. Skála, to radši tam, tady radši kopat nebudu, tady je nebezpečí. Tady máme něco, že jo, tady a tak dále, takže jakoby to je tady dominantní záležitost. Tady teda začneme s nějakou výstavbou. Hradeb. A teď, když na to koukám, tak přemýšlím, že neuděláme... neuděláme jedno políčko, ale uděláme dvě políčka. Takže tohle zrušíme, hoši. A tohle prostě rozšíříme, no. Co se dá dělat? Tady ne, tady budou dveře, ale... Tohle se musíte rozebrat a postavit tam normální zeď. A tyhle ty věci rozebrat. Dobrá, to bude zajímavé, no. To bude zajímavé. Vy tohle to teda rozšířte. To je jedno políčko tam na tu chodbu, to se mi zdá být prostě takový... Já nevím, no, takový moc málo asi ve výsledku, když na to tak koukám. Působilo to na mě dost klaustrofobně. Takže takhle, no. S tím, že já přemýšlím, jak uděláme tady jakoby tu hradbu jako takovou. Že jestliže to uděláme
Prvé jsem přemýšlel klasiku, jakože cik-cak, jak tady. Krátká zeď, normální zeď, krátká, normální, jo, na střídačku. Jenže problém u těch krátkých zdí je to, že oni vám tam můžou vylézt potom. To je jeden velký problém s nima. No, od toho tady máme ty... útesy, řekněme, jo. Můžeme udělat ten hrad jako takhle na útesu v podstatě. Se nedá otočit. Já jsem debil, když tohle. Okay. Jo, že to můžeme udělat takhle na útesu. To já už to stavím, ale já nevím. Uvidíme. Tohle je všechno velký test jeden, takže se nedá nic dělat. Nábytek. Já bych tady potřeboval pochodeň. Spíš asi. Tady by se hodila taková pochodeň klasická, ne? Místo z těch lamp. Asi zde uděláme pochodeň. Nechci dávat ale do... doprostřed. A my jsem, uvidíme. No počkej, tady ne, tady. No uvidíme, jak tohle to dopadne. A to budeme potřebovat teda dřevo. Xio má inspirovanou tvořivost. Tak tvoř útesy, kámo, tvoř útesy. Břidlicové bloky dokončeny, to je hezký, ale budeme potřebovat rozhodně víc, tvoř další. Tak, tady bude totiž dvůr, že jo, náš. A vzhledem k tomu, že nejsme úplně jako nějak vystředěný, tak je dost možný, že bude ještě jeden nějaký dvůr třeba. Uvidíme, no, jak tohle to bude moc potřeba, tyhle věci. Zatím nemáme jako i kolonisty na to, abychom měli takovýhle velký sídlo, řekněme, takže zbytečný, abychom se tím nějak extra teďka zabývali. Jako máme tady prostor, další 4, řekněme, ubikace můžeme dát sem. A pak rozhodně bude někde prostor. A co nám znělo v pořádku. Tady třeba může být další prostor, jo, a tak dále. Jediný, co je blbý teda je, že tu společenskou místnost kuchyni a takhle máme tady úplně jako v rohu. Čím více budeme rozšířovat, že jo, dál a dál, tak... Jako takhle, rozhodně bych rád udělal nějakou pak hudební síň. Můžeme udělat nějakou hudební síň třeba. Vidíme, jak nám ta hra jako nechá... Jaký možnosti nám nechá, jo? On to můžeme asi zrušit takhle. Nevím, oni jako přesto můžou jít, no. To on ten... On... Ten útes jako není jakože neprostupný. Já nevím, jak to funguje, uvidíme. Co psali je, že v podstatě útes jenom zpomaluje. Takže uvidíme, no. Všechno teprve budeme muset tohle. Defoliační. Ne. Jako já fakt mám smrťáky a tak... Tak to mě trošku přestává asi jako lehce bavit. Ach jo. Co já mám za tu podlahu? Tohle asi ne. Když to nevypadá. Počkej, tak to já opravdu jako musím bojovat proti smrťákům, jo. Děláte srandu. Jesus. No tak to je fakt zajímavý. To je výborný.
Jako, to jsem myslel, že je vypnutý, no, v téhle středověký kolonii. Nedá se to nějak tyhle nesmysly vypnout? Protože já chci mít čistě opravdu jako středověkou... středověkou tu kolonii. Bez nějakých laserových zbraní a smrťáků a vesmírných nesmyslů a takovýchhle blbostí. Tady bylo někde... To je nastavení vypravěče, ale tady není nastavení... Dá se to někde vypnout, ježišmarja. Tyhle věci ne. Mod settings. To nebude to... No nevím, no, na to se budeme muset podívat na streamu, protože tohle je trošku... Tohle mi kazí plány těžce v téhle sérii. Tohle mi těžce kazí přezkoumat scénář. Vím, že tady bylo... Že jsme se na to kdysi na streamu dostali. Že si dá nastavit... Vývojářský režim. Není ono. Nastavení o to řízošku. Vymluvat. Nevím, to budeme muset na to přijít asi na streamu. Tohle je trošku špatný. Jsem myslel, že tyhle ty nesmysly budou vypnutý. Nejsou. Škoda. Škoda, škoda. Tak jo. Pojďme postavit dveře. A teď já nevím, ty bláho, jestli tady dám obyč dveře, anebo jestli tady dáme ty hezký dveře. Tyhle dveře. Zas na druhou stranu. Tohle by jak nebylo špatný, ale lepší, když tam budou dveře prostě. A sem dáme ty obyč. Myslím, že tam nedám vůbec dveře, jo? Ale lepší, když tam budou dveře. Kvůli... A tady jsem udělal mezeru. Tady je dva. Kvůli případný nějaký obraně, že jo, a tak dále. No a my pak já ještě můžu udělat tohle z toho. Zabezpečení, ditch. No, někde můžu udělat. Tady můžeme udělat jakože... Vykopat děuru. Potute sem. To by teoreticky jako nepřítele mělo zpomalit úplně. Akorát to neudělám všude, že jo? No, což bude trošku blbý, ale což nevadí. OK. Asi ve výsledku. Tolik. OK, takže to máme tohle. Tady jsou nějaký stromy na pokácení. Jídla máme habakuk. Ty bys mi mohl vytěžit tady novou část tohodle. Já jsem si tady chtěl postavit dveře, ať nechodí skrz tu kuchyni. Old style. Tady postavíme asi takhle dveře. Tak a rovnou tam postavíme pak i ten oblouk, to se mi líbí. Dobrá. Já jsem si chtěl ještě podívat na tyhle skříně, protože tyhle skříně, prosím pěkně, slouží k bonusům různým. Tahle skříň třeba zrychluje rychlost výzkumu. Když to postavíme sem. Tohle je rychlost vaření, to už máme. Tohle taky cook speed, to už máme tady. Takže to jsou tyhle věci, to je šikovný. Tahle skřínka chrání věci před požárem dokonce. Protihořlavá skřínka, super. Tak, někdo přesune tu sochu, třeba někdy ještě dneska. Děkuju. A dáme tam tuhle. Tak, 120 látky, jo. 20.
Jesus, ok. To by bylo. Asi postupně zastavíme ty místnosti, co chci, zatím je třeba ani nebudeme využívat, ale rád bych to jako zastavil. Uděláme všude ty framey, proč ne? Všude, kde máme ty nové dveře, bude vypadat dobře. Tak, tady máme příkop, nevím, jestli se dá naplnit vodou, asi úplně ne. To asi nebude možné. Si říkám, jestli bych neměl přepnout na nějakou jako středověkou hudbu, spíš. Smajla nám to postaví, jednoduchý smajla. Tady potřebuji udělat podlahy nový, ježišmarja, to je spousta věcí, co tady musíme udělat. Tak, vy ty nám uklízí stáj. Ty, já bych mohl možná někde v té stáji. I když ono to není potřeba, co? Mám takový pocit. Jsme zjistili, že i když se to nechladí, tak... Ono se to nedá ani chladit v podstatě. Že 17 stupňů není chlazený, že? Že bych tady mohl, mám více podlahy, tady můžu udělat jako slavněnou podlahu někde, jako kusy takhle, jako jak to vypadá víc stájově. Zbrojíř, a tady můvolové, oblečený. Tak, potřebujeme výzkum, no teoreticky jako asi jo, ale prakticky asi zatím úplně nejspíš ne. Kdože nám to dělá nejlepšího, tady Demon. Demon je náš vyjednavač hlavní, byš obchodovat. Dobrá. Tak, co máte lidičky? Máme nějaký starý hadry, to jim prodáme. Hud z látky, jasně. To si necháme, tu plátovou zbroj. Štíty má. Sochu mizernou prodáme. Má nějaké štíty, zajímavé, zajímavé. Ale drahé štíty. Jo, má dost věcí, ale otázka je, jestli jako tu lehkou plátovou helmu z ocele bych bral docela možná. Si koupíme. Z plasto ocele. Jeez. Tak jo, no. To by si mohl nasadit někdo, kdo bude bojovat zblízka. Alice anebo Demon. Dáme tam Alici. Tak. Teďka si říkám, že bychom mohli normálně využít ty příležitosti. Využít ty příležitosti, když tady máme tuhle jednotku, aby nám pomohli. S těma smrťákama. Co vy na to? Pana doktora našeho hlavního vrchního, já musím schovat. Pan Poleno. Osedlá klisnu jedna. Pojďte sem na dvorek. Zvířata. Počkej, nemám já zvířata uvnitř daný. Až na klisnu jedna. Pojďte do stáje, počkejte, já vám to musím rozšířit. Stáje, tak. Ale tohle to vám odstraním, ať nelezete do dveří. A pak to probouráme sem, aby mohli, tady uděláme dveře, aby mohli jít jíst, aby nemuseli chodit ven. Ale zatím to dělat nebudeme.
Takže zvířata všechna dostáje až na klisnu jedna. Tak. Tu si poleno posedlá. Tak. Smajla. Kde je Alice? Nevím, ale má už přilbu zde. Kdo ještě? Vity. Tak, dobrá. Se možná mohl vzít někoho hubenějšího na tuhle misi. Skončí velkým fiaskem určitě. Počkej, tady nemůžeme, to je bahno, ne? Nebo co to je tady? To je bahno. To musíme projet tady okolo. On je docela pomalej. Vole, co to je za kravinu tahle stav, vole. To je chřipka, mor, malárie, furt všechno, všichni jsou ty vole smrťáci tady. Začíná mě to opravdu šíleně bavit. Jesus, já se chci stavět hrát do prčic. Tyjo, já jsem měl vzít lučišníka nějakýho, a ne Smilu v těžký zbroji. Když oni ale vody do... Smilou, utíkej! Shit! Dělej, honem koníčku! Ano, jsem měl vzít lučištíka, to by bylo lepší. Oh no, dohádí ho! Ne! Počkej, co jsem udělal? Wow, on mu zlomil nohu. Oh, wow. Akorát ten mu udělal mnohem horší věci. Co ten kůň? Ah, shit. Kůň je na tom špatně. Dělej, poleno! To nestíhne. Shit. Musí to stihnout. Má smůlu. Musí to stihnout. Minul. Ne, to je kůň. Dělej! Přijďte, střelci, možná nestřílejte. Xiom je doktor, Xiom nemůže. Wow, hele, možná nestřílejte, pač zraníte. Výborně. Jsme ho zabili. Kde je ten další? Oni se vrátili! Wow! OK. Počkej, ty si běž lehnout, tak si on tě ošetří. Tak, no a vezmeme teda... Vityho. Mount Hřebec. No to je prosím jiná rychlost. Tyšišmarja. Odpočívá. Ošetři ho, ne. Odpočívá. Jaj. Třeba lepší luk pro něho. Má dobrý krátký luk.
No jako jestli mi pak budou chodit jehelníci a kopíjíci tady tělen z těch mechanoidů, tak to je... To ne. To je nesmysl to hrát. Já chci prostě souboje na blízko rytířů a... Jaký máš dostřel? Ty vole, když máš dostřel, ne? Tak střílej. Zranil ho? Wow, ok. Demon v důsledku extrémního vyčerpání skolabovala. Ježiš, oni jsou unavený všichni, ne? Určitě. Víte co? Všichni si jděte lehnout. Ježiš, oni ho zabili. Musíme ale přidat teda. Dělej, delší vzdálenost musíme. Nabrat. To je ten druhej. Nevadí. Má dobrý dostřel ten luk. On má dlouhý luk? Nebo má krátký luk? On je rychlej tenhle šmejt, on ten má zlomenou nohu, ten je v pohodě. Už se zase vrací do prčic. Ne, zruš to. Dělej. Ty vole, co to je za... Tak pojď. Pojď, ty šmejde. Prčic, jak ho masakrujou? Já chci vidět, jak ho masakrujou. A jako masakrujou ho, jenže on sám jako zmasakruje ostatní, že jo. Je pravda, tyhle nejsou nějak... Ty nemají žádnou zbroj absolutně, takže jako to je pravda, no. Jak jsi na tom? Jsi na tom ještě docela dobře, Smilo, ty jsi na tom jak? Ještě vydržíš, ale pojďte ještě toho jednoho. To je prostě stupidní, že oni nejdou v huba. Tam ten je pomalej, no, se nedá nic dělat. To je zajímavý, že zatímco Demon skolaboval z vyčerpání, tak se dobelhal až do svý postele, ale tady třeba Alice, jo, oni mají malárii vlastně, že jo. Ježišmarja, Xiome. Kdo má ještě tu malárii, boha jeho? Jasně, že vy ty. Ok, fuck. Jo, to byl zásah, dobrý. Tak na takovou záležu se trefí, ale pak zblízka už ne. Zuřící veverka, boha jeho. Ok, je po zuřící veverce. Tohle bude pomalejší. Protože tohle z ten Jouda... Ach jo. Má zlomenou nohu. Nic neudělalo zrovna. Tohle mu nic neudělalo. Pál. Ještě že, tyjo, ještě mi napadlo, ještě že tady v té hře, nebo aspoň v tom módu nemusíte vyrábět šípy. Do prčic, to už by bylo trošku moc. Jo, ale tref se aspoň jednou. Smula. Oni mají nějaký, jakože když zajdu za roh a nevidí mě, tak po určitý době... Ty vole, dělej! Uf, to bylo těsný. Po určitý době se na to vyprdnou a přestanou pronásledovat.
Tak, zásah, výborně, pojď. Tak. Víš. Oh, tak jsme to zvládli, ty kráso. Ještě tu loď zničit a to bude dobrý. Smrťáci zabitý. Díky za pomoc, hoši. Sorry za to, že jsme vás tady zranili. Ošetřit je vlastně nemůžeme, co? My nemáme tu to hospitability, ten mod. Kdyby si mohli lehnout třeba k nám. Ten já jsem zrušil, ten já jsem tady nedal. Do téhle série. No dobrá, no tak uvidíme, jak tohle bude teda probíhat. Já bych byl rád, kdybychom zjistili, jestli to jde a jak to jde vypnout tyhle ty nesmysly. Protože to fakt nechci, aby mi tady jako dělal Braigl. To se mi nelíbí, ale uvidíme, no. Jestli to půjde, no tak co půjde, jestli to nepůjde, no tak ho, co se dá dělat, ale bude mi to trošku kazit. Bude mi to trošku kazit jako tu radost ze hry, no. Jo, musíme výstavbu, tady trošku stavíme nějaký věci, děláme hradby, vymyslet. Já jsem myslel, že udělám tady tu na střídačku, že jo, krátkou dlouhou, kde se hroutí? Demon Decal, proč? Jo, ty paraziti furt. No. Viděl zemřít cizince, no. Spala v horku. Jo, oni mají vedro vlastně 27. Já musím postavit nějaký pasivní chladiče tady v těch místnostech. Teplota. Zatím tady. Já přemýšlím, že udělám místnost vyloženě jako na pasivní chladiče. Že třeba tady tohle sto. Takhle obestavím a tady budou pasivní chladiče. A přes ventilaci se to bude dostávat dál jako. Ale nevím, jak by to fungovalo. Uvidíme. Nebo tady nechám zatím na té chodbě, postavím dva takhle do těch rohů, uvidíme. Jo, tu hradbu jsem myslel jako cik-cak. Krátká, normální a tak dále, že jo, klasicky jsou hradby. Ale zase si říkám, protože skrz ty krátky oni můžou projít, takže potom vlastně celá délka té hradby je zranitelná na nějaký průchod, nebo průlom, nebo prostě útok, jo. Takže jsem si říkal, že bych udělal vyloženě jako jenom určitý místa, určitý segmenty, které by byly tímto způsobem takhle postavený, že by třeba až tady byl, odsaď můžou střílet, tak až tady třeba by se dalo střílet a pak až zase tady odsaď by se dalo střílet a pak zase tady a tady a tady by byla zase zeď nebo věž a tak no, nevím, uvidíme, nějak to vymyslíme. Jako líbilo by se mi to po celý bilce, ale je to stupidní. A někde tady bych ještě měl postavit bránu taky, kterou jsem ještě v podstatě nenavrhl. Tady nějaký jako prostor, se kterým počítám, ale uvidíme, jak to vystavíme. Uvidíme, jak to bude vypadat, jestli to uděláme ve stylu toho zabezpečení tady. Ne, tady stavba, že tady ta palisáda, že tam udělám... ten rám na to. Protože nevím jinak, jak bych to udělal. Uvidíme, no. Nějak to vymyslíme. Na streamu ve čtvrtek od 19. Twitch.tv. Levede doktor Z potržítko. To je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle stream. A stream, tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.